je možný, že u sebe nebudete mít žádný profesionální vybavení. V tom případě budete muset improvizovat. nejsná se vám bude improvizovat vratidlový škrtidlo, to znamená, že vezmete nějaký kus látky, řekněme, že je to trojcí pejšátek, opět z lékárny, ale úplně ve stejné logice, jakýkoliv, jakýkoliv kus látky, trička, rukáv od mikiny, cokoliv, co je vlastně dostatečně dlouhý na to, aby se z toho dala udělat jednoduchá, jednoduchá linka. Vy obtáhnete znova v půlce toho svalu nebo nad ránou, ale znova je to prostředek bicepsu, prostředek stehna, utáhnete. Potom potřebujete nějaký vratidlo, může nám posloužit teleskopický obušek, může nám posloužit jakákoliv hůl, větev, v důsledku je nějaký silnější pero nebo propiska, která ale vydrží to vrácení. Například montážní klíč od auta může fungovat velmi dobře. Jestli jsem na začátku udělal jednoduchý uzlík, teď udělám dvojtej, tak pomoct mi přidrž tam to vratidlo. A jakmile to utáhnu, můžu, podobně jako u toho ketu, začít utahovat. Zase utahuju do bolesti, ale především proto, aby přestal krvácet. Pokud mám dostatek materiálu, můžu se pokusit zatáhnout konec tak, aby ho u sebe uvázal tak, abych to nemusel držet. Pokud nemám dostatek materiálu, možná budu potřebovat druhý šátek, abych ho obtáhl ještě jednou někde v tomhle bodě, tak, aby se to vratidlo nemohlo samo vrátit zpátky, anebo ho prostě o něco zaháknu. Vyřešeno. V téhle logice je šance, že se tam to vratidlo udrží. Na druhou stranu spoléhat na to úplně nemůžete. Je potřeba, abyste, abyste opravu upevnili tu část toho konce, tak, aby vratidlo drželo zatažený. Můžou vám pomoct kaníčky, může vám pomoct nějaký obvaz, kterým to vlastně zase utáhnete. Podstatný je, že to přestalo krvácet, podstatný je, že jste to nasadili rychle. I na tohle potřebujete trénink a poměrně hodně na to, abyste to nasazovali rychle. A klíčový tady bude, jestli zase máte vybavení po ruce a k dispozici. To znamená, najít rychle trojcí pejšátek v lékárničce je desetkrát rychlejší, než se snažit někoho svlíknout, nůžkama rozstříhat a jeho makinu pro to, abych mohl improvizovat a něčím, nějakým způsobem našel ten kus látky, který, který na ní teprve budu dávat. No a obráceně, úplně ve stejné logice, místo trojící šátku klidně můžete použít třeba obvaz. Takže když vezmete obvaz, obtáhnete ten obvaz a necháte tam vůli, tak pod něj potom něco vložit a utáhnout to je úplně stejná, stejná logika toho vratidla nebo vratidlového škrtidla, tak abyste doopravdy utáhli. Jediný, co je důležitý, je, abyste nepoužívali tkaníčky nebo nějaké opravdu tenké provázky, protože pak tu končetinu nebudete schopný utáhnout, aniž byste ji poškodili. To znamená, když ten objem bude menší než řekněme 3-4 cm, ideální šířka toho vratidla nebo šířka toho škrtidla by byla tak 5 cm, minimální budou tak 3, hodně pod 3 pod už to může být problém a o to víc si říkám, o to, že tu končetinu poškodím. Znova, pokud je to v rovině, on mi tady vykrvácí, tak můžu radši poškodit tu končetinu, ale není to záměr. Takže nevolte prvořadě tkaníčky nebo nějaký struny pro to, abyste utáhli ten oběh, ale používejte spíš varianty, jako je látka, jako je obvaz, jako budou podobné věci, závěsy, ubrusy, cokoliv podobného bude dávat smysl tak, abyste to obtáhli kolem něj a vytvořili nějakou látku, kterou pak můžete vrácením vlastně utáhnout. Pokud se budeme bavit o obvazech, logika je pořád stejná. Já říkám vlez si do krytu, říkám máš krtidlo, nasaď si ho sám, pokud to umíš a máš ho. Jakmile to je v rovině, jsme někde v fůzovkách v bezpečí, já nasazuju rukavice. Jakmile mám rukavice, říkám Hle, zvedni tu ruku co nejvejš, Vydávám ten obvaz, tlač si na tu ránu, tlač si přímo na tu ránu, dobrý, dobrý, tady mi pomoz, musíme to párkrát omotat. Tak a nechávám tam místo, aby se mi tam vešlo to vratidlo, to znamená prst mi pomáhá v tom, abych tam nechal mezeru. Kolem té mezery obvazuju, zvyšuju. Je vidět, že to trvá dlouho, ale znova, sák jsem hned po obvazu, nemusel jsem nikde hledat látků a už to samo sobě pomáhá. A taky ho nemusím domotat až do konce. To znamená pořád i tady, jenom to, že to zatáhnu, může, může stačit. Používám škrtidlo, respektive vratidlo. Jakmile ho mám, můžu začít utahovat. A zase jedeme na krev. Jakmile mám, vidím, že už, už to dál nejde. Můžu použít zbytek toho vazu, omotat kraje, abych je držel v pozici, ve které je chci mít. To znamená, znova potom ten úvaz použiju na spodní cíp. Dost na to, abych to utáhl. A znova, aby mi někde neutek, tak potřebuju. Teď už vlastně nehoním čas, protože už přestal krvácet. Ale zase nechci, aby mi to nikam, nikam uteklo, když se budeme transportovat tak zkus hnout rukou nahoru dolů, do stran. Tady je velká šance, že by to vratidlo nevypadlo. Pokud se budeme bavit o improvizaci pomocí oblečení, mohli byste nějakým způsobem chtít rozhřezávat, rozstříhávat. U toho rozhřezávání extra pozor na nože, abyste mu neublížili ještě víc, notabene, když se bude cukat. Ale nejlogičtější pro nás a nejjednodušší bude prostě z něj to tričko sundat. Ať už ze z něj nebo ze sebe. Slíknete triku, vezmete rukávy, jedna strana rukávu, druhá strana rukávu to provlíknete tam, kde ho chcete mít. Vezmete to vratidlo a už můžete vrátit. Opět jsme v polovině svalu. Ale je to poměrně široký, ale zároveň bylo poměrně jednoduché ho nasadit. Je slušný tlak, poměrně rychle. Je to jednodušší, než kdybyste snažili kolem něj to triko nějak omotávat snažili jste se ho nějak utahovat, ne, že by to nešlo, ale tohle je prostě rychlejší. Ještě jednou, jak jsme to udělali, potřebovali jsme sundat tričko, jakmile ho z něj svlíkneme, potřebovali jsme propojit rukávy. V tu chvíli nám vznikla vrstva jak pro ruku, tak v logice i pro nohu. Jakmile pod to dostanu alespoň prsty, je to pro mě dostatečný na to, aby se to dalo vratidlem utáhnout. Pak můžeme diskutovat o tom, že to nechci držet. Dobře, má opasek. Dostanu tu vrstvu až za pásek nebo páskem, který sundám, stáhnu podle toho, jak mi to vyšlo, podle toho, jestli jsem bral prostředek, anebo kraje. To bude vycházet líp nebo hůř. Takže doslova, jakmile mám víc toho místa, a je ten problém s dotahováním. Tak jsem tímhle způsobem byl schopný to zajistit. Opět, jakmile to budete muset dělat na krev, tak teď už bude problém s tím držet vlastně pevný, pevný uh, utažení, ale zároveň to místo, který opravdu jistí ten bod. Každopádně výhoda toho trička je v tom, že jste ho nemuseli někde obvazovat, že tričku u sebe má každý, že se s ním bude improvizovat poměrně snadno a ty rukávy, na rozdíl od, chtěli byste to sami dělat třeba na tom kolárku, znamená, že je to dostatečně široký, že to není struna. Takže za mě jasný doporučení, sundejte triko, provlítněte ruce, nebo provlítněte skrz, skrz rukávy, ruku a máte základní límec, který potřebujete nasazovat na nohy nebo na ruce. Další, co u sebe pravděpodobně budete mít, jsou nějaký pásky, takže můžete improvizovat skrze pásek. Jakmile mu ho sundám, tak mám dvě možnosti. Možnost jedna je, že ho vemu, použiju jenom tu látku tak, jak jsme předtím používali šátek, utáhnu, řeknu mu, tady mi podrž vratidlo, abych udělal druhý uzlík. Potřebuju takové pásky, které nejsou pružný a, a ideálně jsou látkový. Když budete používat třeba kůži, tak nebude fungovat zdaleka tak dobře a zase jsme utažený relativně rychle výhoda, na rozdíl třeba od gumových škrtidel, pořád i ta improvizace je paradoxně rychlejší, když to není profesionální vybavení. Ale musíte, musíte, vědět, po čem sáhnout hned a potřebujete zase po ruce nějaký vratidlo. Každopádně jedna možnost je uzlíkovat, druhá možnost je vlastně použít tu základní přesku a ve chvíli, kdy jí provlečete, tak jim vlastně vznikne úplně, úplně stejná forma nějakého tlaku. Tak, ještě se s ním můžu hrát, abych ho popotahoval. Výhoda je, že když to neuzlíkuju, tak zase líp udržím tu šířku. Ale o, o trochu víc času jsem ztratil. Tak, tady si dávám pozor, aby se to nezahřezávalo do kůže. Pokud to trochu jde, utahuju opět podél té ruky. Teď vezmu druhou část. Tak, abych udržel v jednom místě a jsme připraveni na transport. Tak, takže malinko delší, s trochou zručnosti, ale o něco výhodnější. Za předpokladu, že je to nějaký takovýhle pásek. Ještě jednou, pokud by to byla třeba kůže, bude se to dělat hůř, ale taky by to šlo. Pokud to budou nějaký pružný, natahovaný pásky, tak, tak to bude o něco obtížnější, než to natáhnu. Pokud budu sázet na nějaký plastový přesky, tak zase je riziko toho, že když to utáhnu hodně, tak prostě praskne. Není univerzální návod, ale jsou tyhle ty dva, dva způsoby. Volíte podle toho, jaký vybavení máte k dispozici. Měli byste umět obojí. Opět i tady platí 50, 50 opakování minimum toho tréninku, abyste věděli, jak se vybavení, který u sebe běžně nosíte, chová. Pak, pak, má šan, pak máte šanci, že nebudete zmatkovat. Ve standardních kurzech první pomoci se na masivním krvácení učí tlakový obvazy. V zásadě to znamená, že vezmete jeden obvaz, přiložíte ho na ránu, pak vezmete druhý obvaz a, a omotáte. To znamená, on nám někde krvácí, protože je to masivní krvácení, tak používám tlakový obvaz, přiložíte, omotáte. Trvá to neskutečně dlouho, ztrácíte hroznýho času a odpověď, když to krvácí, nasaď další vrstvu tlakového obvazu, někdy až tři, je prostě blbost. Pokud to budete dělat, tak ztratíte hrozně moc času a přitom tím nic nezískáte. Pokud je to masivní krvácení, potřebujete škrtidlo. Pokud to není masivní krvácení, nepotřebujete tlakové vrstvy. A chcete jenom překrejt tu ránu proto, aby se vám do toho nedostala nějaká sekundární infekce tím, že se někam přesouváte. Takže to prostě jenom omotáte tím obvazem. Výjimku v tomhle můžou, to, můžou dělat nějaký profesionální tlakový obvazy, a jako může být izraelský a izraelský bojový obvaz, který když budete používat, tak je to někde na pomezí, relativně rychleho nasadíte a vytvoří relativně dobrý tlak v té ráně. Ale to je výjimka. Pravděpodobně že, pravděpodob... Pravděpodobnost toho, že máte k dispozici izraelský bojový obvazy, je, je dost malá. Plus znova, nasa i ten izraelský bojový obvaz nasazujete mnohem pomaleji, než to škrtidlo. Dokonce než improvizovaný škrtidlo. Takže pokud je to masivní krvácení, tak prostě dává mnohem větší smysl použít škrtidla. Pokud to masivní krvácení není, tak zvolit, jestli vůbec má smysl to ošetřovat ve smyslu akutní medicíny. Protože nemá. Až po Hele, OK, je tady prach, je tady špína, potrvá nám nějakou dobu, než ho do té toho, do toho, do nemocnice dostaneme. OK, tak asi dává smysl to překrýt, aby se na to nedíval a nebyl z toho nervózní, že tam má rozklebenou ránu. OK, ale není to masivní krvácení. Máte spoustu času to udělat jako hezky. A na to nepotřebujete online kurz, na to, abyste věděli, jak omotat obvaz kolem rány. To znamená, v takovéhle logice tlakují vazy za mě určitě ne. A když už máte ten obvaz a došly vám další, další kusy vybavení, OK, stejně ho použijete jako škrtidlo s nějakým vratidlem. OK, to může fungovat. Ale jenom to spát do rány smysl nemá. Dřív se to řešilo kvůli tomu, že se lidi hodně báli používat škrtidla, tak používali ty tlakové vrstvy jako něco, co je vlastně mírnější, typicky pro ty děti, které typicky chtěli šetřit. Pokud se bojíme o masivním nebo bavíme se o válce, o tom, že opravdu je to velká hnusná rána, která masivně krvácí, tak, tak nedává smysl a na nad tím léklou uvažovat. Teďko. Co říct závěrem? A já vám samozřejmě přeju, abyste tohle, tyhle informace nikdy nepotřebovali a aby ve chvíli, kdy je potřeba, budete, tak abyste fakt měli natrénováno, měli jste u sebe vybavení a prostě s takovou situací počítali, abyste mohli zachránit svý blízký, abyste mohli zachránit děti, abyste prostě nemuseli v dece přenášet na pohotovost aniž byste předtím zastavili krvácení a, a, nebo zastavili nebo zpomalili natolik, aby, aby byla ještě šance tomu, tomu mrněti pomoct. A tohle video prosím vás, sdílejte, a shareujte, lajkujte, komentujte, jestli vám, jestli vám k něčemu bylo, jestli vám pomohlo a jestli chcete, aby jsme natáčeli další videa na tohle téma. Z naší strany tady není vůbec žádný, a žádný záměr komerčně to jakkoliv použít. Je to informace, kterou prosím vás šiřte co nejvíc, protože to může a pravděpodobně někomu zachránit život. A já vám, já vám přeju hodně odvahy, hodně síly proto, to, abyste ve svém boji vydrželi. Nejste na to sami a my uděláme všechno pro to, jsme vás mohli dál podporovat. A každopádně jste skvělí, jste úžasní a vydržte, bojujte, protože bojujete i za nás. Díky. No a úplným závěrem a v dalších videích se můžete těšit na nový zranění, takže bavíme se o tom, že šrapnel vás trefil do krků, do pánve, do podpaží a nemůžete tam dát škrtidlo, protože byste toho člověka prostě uškrtili a nebo není kam ho nasadit. Taky se budeme bavit o transportech, jak, jak ho dostat v bezpečí a dál budeme se bavit o pneumotoraxech, to znamená střelený hrudník, z plic vám utíká vzduch a v řádu minut, desítek minut, to může znamenat i ohrožení života. A taky se můžeme bavit o popáleninách, můžeme se bavit o dalších věcech. A napište nám do komentů, že to za to stojí, že, že se k vám ty informace dostaly a, a že vám něco dali. A život takový videa stojíte. Díky, ahoj.